Bude 8:30 ráno, 20. prosince roku 2024. Já pomalu opouštím Vang Vieng. Život se tady stal až příliš jednoduchým. A spontánně jsem se rozhodl překopat poslední část mojeho dobrodružství. A když jsem přemýšlel, jak se dostanu do hlavního města, tak jsem si řekl, že tam došlapu. Musel jsem si ale ukrást asi 2 dny, které jsem chtěl strávit v hlavním městě a navštěvovat nějaké ty profláknuté místa, které jsem nestihl po přistání. Ale říkám si, že takhle to bude zajímavější. Tento model 160 km nebo 170, nebo ono to asi bude víc nakonec, protože tam zatočíte blbě, tam jdete nakoupit, tam to neklaplo, tak musíte ujít víc kilometrů. Tak tento model určitě bude mít svá úskalí. Ty ubytování vůbec nemusí existovat. Pandemie tuto část světa přepsala jakože hodně, tak uvidíme, jak to půjde. Je 10:30, jsem na 10. kilometru. Líbí se mi ten návrat k původnímu arménskému modelu, tak jak jsem začal v roce 18. Provoz tu nějaký je, ale předpokládám, že bude řídnout s postupem času. A tak je to samozřejmě všude binec, to je pro tohle zemi charakteristické. A tož tak, jdeme dál, vidíme, jak to půjde. Už je to tady pěkných pár kilometrů industriální a hodně zaprášené. Spousta lidí vlastně řídí s rouškami nebo se tady pohybují ve vesnicích a městech s rouškami. Ale já radši než roušky, tak ten prach nebo roušek a respirátorů jsme si v posledních pár letech přeci jenom užili dostatečně. Právě jsem se tady zastavil v restauraci na jídlo, které jsem si vybral podle obrázku. Všechno to probíhá neverbálně, není jediného slova po anglicky. Asi bych se měl naučit nějakou frázi, jako vaříte nebo co. A bylo to tak ostré, že to bylo jak pevnost boját. Já jsem si myslel, že si tady odpočinu od horka, ale neodpočinul jsem si, začalo země téct z pusy, z očí, z nosu, všude. Tak turistů jsem neviděl celý den. Příroda se mi začíná líbit zase čím dál tím víc. Je to méně industriální už zase a pohybuji se po vesničkách, které jsou moc pěkné. Děti mávají. Jenom ten hotel, kdyby tam byl za těch 10 km, tak by to bylo fajn, protože jak tam nebude, tak už to bude mít zase všecko all inclusive. Tak upřímně řečeno, takhle zblízka jsem místní folklor ještě neviděl a že se mi to poštěstí teď při návratu do hlavního města by mě ani nenapadlo. A před chvílí jsem byl v podstatě pozvaný k domácímu posezení, kde si 3 generace společně na zemi u stolku nalévali pivo. A to jsem odmítl, protože jim říkám svoji plynulou laoštinu, že mě ještě čeká pěkných pár kilometrů. Vtipné na tom bylo to, že já se snažil mluvit co nejlépe laosky a pán, který už těch pár piv asi měl to v očách, tak ten zase mluvil po anglicky a tak nějak to nefungovalo. A vycouval jsem se tam rychle, protože mám své ještě povinnosti. Co se mi líbí na tomto modelu cestování nebo putování s plnou polní, kdy se člověk přesunuje s velkým batohem z jednoho místa na druhé a je to těch 30 km nebo 25 je to, že vás to tak příjemně vyčerpá, že potom nemáte energii na to mít nějaké zábrany vůči vystupování z vaší komfortní zóny nebo takových věcí. Ještě nemáte energii na blbosti. Takže to člověka dostává víc do jeho přirozeného já skrze vyčerpání. Tak právě jsem byl pozvaný asi už na 3. probíhající večírek. Já jsem někde na 25. kilometru a už oficiálně nemůžu. No a to je právě ten okamžik, za kterým se vždycky začnou dít divy. To je přesně ta intenzita, kdy se začíná měnit příběh.
So this is my new friend Joshua from Manchester. Hello. We just met on the road few kilometers before my guest house, which is right here on the right side. But Josh feels more energetic. He wants to pursue the road. I only started at 11, so I have more legs in me. I don't trust him. I think he's been walking for days. Come on, I have to get rid of this guy. But we decided to reunite tomorrow and share more stories about what we are doing here. And the conversation has been very interesting. So thank you, Josh. And I will see you tomorrow. See you right? tomorrow. Je 5 hodin a já jsem se právě po 30 kilometrech doškrábal do 3. patra svého hotelu. Zaplatil jsem za to asi 150 korun, což je 150 000 laoských kipů. A zatím to teda vůbec nevypadá špatně.